Čau, zdravím vás na kanále Kryptomates u videa o novinkách ze světa kryptoměn. I když asi bych to měl změnit na novinky ze světa Bitcoinu. Každopádně, máme tady poslední dobou docela zajímavé cenové pohyby, na které se dneska určitě podíváme. Podíváme se na banku, která nově vstupuje do České republiky a konečně je to přívětivá a otevřená banka, co se týče kryptoměn. Podíváme se na nové zákony v Evropě a v Americe, na plno dalších novinek a na konci taky vyhlásím výherce soutěže o tuto knížku, vynález jménem Bitcoin. Tak to nezdržujme a pojďme začít grafem. Ještě chci úplně na úvod zmínit kryptoměnovou konferenci Chain Camp. Já už jsem tady o ChainCampu mluvil v předešlých videích. Každopádně je to největší kryptoměnová konference v Česku a na Slovensku a proběhne 18. září v sobotu v Ostravě. Vstup je tam naprosto zdarma, a budou tam v podstatě ty největší osobnosti československé scény. Opravdu doporučuji, abyste se přišli podívat, mimochodem budu tam mít přednášku i já, ale budou tam ještě ostatní opravdu významní speakři, takže doporučuji přijít, pokud jste se ještě neregistrovali, tak musíte se registrovat, protože je tam omezený počet míst a už byly dvě registrační vlny, teďka bude ještě poslední třetí registrační vlna, která bude začínat 6. 8. 6. srpna. Já nevím, kdy budu vydávat další video, protože dělám ještě na různých bitcoinových projektech, o kterých zatím nemůžu můžu mluvit, takže to radši zmiňuji už teď. Být vám asi nastavím nějaký budík nebo upozornění na 6.8. na 3 hodiny odpoledne abyste se stihli zaregistrovat, protože ta poslední registrační vlna, tak ta byla plná asi za nějakých 20 minut. Takže pokud budete mít čas 18. září v sobotu podívat se do Ostravy, rozhodně doporučuji přijet, myslím si, že to bude hodně zajímavá konference, můžete se tam to hodně dozvědět, ale i hodně naučit, protože tam budou i různé workshopy. Takže doporučuji, přijeďte, já tam taky chystám jedno takové malé překvapení, snad ho do té doby stihnu dokončit. To je teda co se týče Chaincampu, teď už se můžeme podívat klasicky na cenu. A cena nám dělá zatím docela radost. Bitcoin vystoupal až ke 42 tisícům dolarů což je právě ta horní hranice, o které tady celé léto mluvím, že jsme vlastně pořád v tom pásmu 30 až 42 tisíc dolarů a že bude zajímavé, až se z něho dostaneme. My jsme měli už několik pokusů, aby jsme se dostali pod 30 tisíc, to vždycky ztroskotalo, tak uvidíme, jestli nám to teďka vyjde opačným směrem a dostaneme se nad těch 42 tisíc. Mimochodem zase je to podobně jako v tom minulém týdnu, že jsme vlastně se vyhoupli výrazně nahoru o víkendu, kde teďka vidět, že nás krásně ta 42 zamítla, přesně jak tady mám už měsíc, dva možná nakreslenou tady tuhletu lineu, tak jde vidět, že přesně tady nás to zamítlo a teďka jsme těsně pod tím. Na druhou stranu, když se podíváme, jak to bylo minulý týden o víkendu, tak to vypadalo podobně a i když byl víkend, tak ta cena se Plus minus udržela a pak v týdnu, vlastně v pondělí, vystřelila ještě výš. Takže to by byl takový úplně ideální scénář, že bychom se v pondělí dostali nad 42 000 dolarů s nějakým velkým objemem, nějak výrazně. To by bylo samozřejmě super, a když se teď podíváme, kam jsme se dostali vlastně za posledních 10 dní, tak za nějakých posledních 10 dní jsme udělali aktuálně plus více jak 40%. Což je taky taková ta zajímavá matematika spojená vlastně s psychologií, abyste si to uvědomili, že Bitcoin vlastně z 65 tisíc spadl na 30 tisíc, což je jenom něco málo přes 50% korekce, ale aby se dostal zpátky, tak vlastně musí udělat něco málo přes 100%. Protože tak prostě ta matika funguje, to znamená, i když jsme spadli o, řekněme, 50% a teď vzrostli o 40%, tak pořád nejsme zpátky na 65, ale jsme na nějakých 41 tisících. Každopádně cena určitě fajn, já ale nechci předbíhat. Pořád jsme tady v tomhle pásmu, o kterém mluvím, a pořád je letní sezóna, pořád je vlastně i dovolená, co se týče toho školního roku, pořád jsou prázdniny. Takže nepředbíhejme, uvidíme, jestli se z toho breaknem, a nebo jestli ještě třeba do nějakého září se budeme pohybovat v tomhle pásmu. Když se ale podíváme na novinky, tak jich přišlo docela dost a vlastně jedna z nich se pojí tady s touhletou Zelenou svíčkou, která byla poměrně výrazná, a to je novinka ohledně Amazonu, že by Amazon měl začít přijímat bitcoin, že by ho měl nakoupit, něco takového. Tady tohle to vyplynulo v minulém týdnu, že byly nějaké zvězky, že někdo právě z Amazonu, nějaký přímo pracovník, vynesl ven, že přímo Bezos, zakladatel Amazonu a CEO, se rozhodl, že začnou přijímat Bitcoin jako platidlo a že by ho mohli i nakoupit a že chcou pracovat na vlastní kryptoměně a tak dále. Celé to story bylo divné, nejdřív to vydal takový úplně neznámý magazín, pak se toho až chytli další, nebylo to nijak dobře ozdrojované a vypadalo to opravdu až moc dobře na to, aby to byla pravda takže se pak taky ukázalo, že to pravda není a Bitcoin proto měl tady tu menší korekci, nicméně potom se zase zpamatoval a šel výš, protože si myslím, že těm novinkám o Amazonu opravdu nemohlo moc lidí věřit. Takže ta taková první věc, nejdřív byly zvěstí o tom, že Amazon začne kupovat Bitcoin, pak to přímo sám Amazon odmítl, s tím, že zatím jako se tak různě dívá na ty kryptoměny, ale že tento rok Bitcoin akceptovat nezačne. Což samozřejmě nechalo takovou tu otázku, jestli ho teda začne akceptovat 1. ledna roku 2022. To se ale samozřejmě budeme muset nechat překvapit. Teď už se pojďme podívat na nějaké ty nové zákony, protože tady máme nové návrhy zákonů, jak ve Spojených státech, tak i v Evropě. Když se podíváme do těch Spojených států, tak tady máme návrh nového zákona o infrastruktuře. A ten zákon je obrovsky dlouhý, v podstatě je to takový zákon obnovy, bych řekl, kde se snaží najít různé prostředky a cesty k tomu, aby mohli investovat právě do americké infrastruktury a jedna z těch částí se týká i kryptoměn. Mimochodem ten zákon má přes 2000 stran, takže by mě zajímalo, kdo z těch poslanců nebo kongresmenů, kteří o tom budou rozhodovat, to celé přečetl, aby věděl, o čem vlastně bude právě hlasovat. Každopádně je to zatím jenom návrh, nicméně v tom návrhu se teda mluví i o kryptoměnách, které by údajně tady touhletou změnou měly přinést do, toho, do té státní kasy, do rozpočtu až nějakých 30 miliard dolarů navíc. Předpokládám 30 miliard dolarů ročně. No a když se na to podíváme, tak podle tady tohoto nového zákonu by vlastně měl začít nějaký nový reportovací režim pro ty různé burzy, broukry, vlastně v podstatě skoro všechny účastníky toho kryptoměnového trhu. Když si to teda pročteme, tak to vypadá tak, že pokud budete nějaký ten jako burza, nějaký ten provider, tak budete muset dělat nějaký nový formulář, do kterého budete vypisovat odkud těm jednotlivým uživatelům přišly ty kryptoměny, kde je nakoupili, jak je nakoupili, kam je případně poslali a tak dále. Není to ještě tady úplně jasně vypsané, každopádně pomocí tady toho si teda slibujou, že by měli získat až 30 miliard dolarů navíc. Zřejmě proto, že budou moct lépe trasovat, kdo má teda danit, kdo nemá danit a podobně. Jak říkám, tohle to je jenom návrh a nenašel jsem tady nějaké úplně jako přesné znění, jak by to teda mělo být. Jenom se tady všichni shodují, že by teda měla být nějaká modifikace toho reportovacího režimu a že by ti jednotliví účastníci typu burza a podobně měli teda reportovat podrobněji, co ti jejich uživatelé dělají. Co na tom by ale mohlo být ještě důležitějšího nebo závažnějšího, tak někteří to interpretují tak, že mezi těmi účastníky, kteří by toto všechno museli reportovat, by měli být i vývojáři těch různých softwarových a hardwareových peněženek, různí multisig provideri, liquid provideri a tady tyhle ty strany, které jsou v podstatě teďka open source, někdy anonymní, Což v podstatě jako do budoucna podle mě není možné, případně by to naprosto zabilo tu pseudo-anonimitu Bitcoinu. Není prostě možné, že by vám Trezor vlastně hlásal, že vy jste si někam poslali kryptoměny nebo vy jste přijali kryptoměny. Trezor to sám v podstatě ani neví. Ale jak říkám, tohle je jenom návrh a vždycky se na to dá dívat různými pohledy, takže by záleželo, jak by se na to potom ta legislativa, případně jako soudci a tak dále vlastně dívali. Každopádně není to ještě schválené a i pokud by se to už teď schválilo hnedka na první pokus, tak jak to je, tak by to začalo platit nejdříve 2023. Takže určitě není třeba panikařit, ale pokud jste v Americe, tak tam zase byly hlasy, ať prostě lidi píšou svým senátorům, jak ji oslovují s tím, že to prostě je blbost, že by to takto nemělo být a tak dále. Uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Nějaký podobný zákon teďka vzniká i v Evropské unii, samozřejmě pro kryptoměny a pro tu pseudo-anonimitu a ten úplně otevřený trh a tak podobně. Tak to vlastně není úplně fajn. Na druhou stranu, někteří prostě už dlouhodobě poukazují na to, že pokud chceme, aby se z Bitcoinu stal takový ten klasický investiční aset, klasický investiční nástroj i pro ty profesionální instituce, velké fondy a podobně, takže tam je třeba takováto regulace, která vlastně ukáže, jo, tohle je opravdu nástroj, který je regulovaný, který ten stát vnímá, který ten stát bere jako, že funguje, existuje a má své místo na trhu. A tím pádem my do něho můžeme v úlozovkách bezpečně investovat. Samozřejmě, jestli je to dobře nebo to není dobře, to je na delší debatu. Rozhodně není dobře, aby se státy snažili nějak vymáhat po těch open source hardwareových nebo softwarových peněženkách nějakou historii transakcí nebo že by museli něco speciálně zaznamenávat. Ale že tady třeba to součástí toho je, že budou muset různě jako právě hlásit, ty KYC burzy, když nějaký uživatel nakoupí nebo prodá nebo si pošle, to prostě v tom současném finančním světě už je a pokud chceme, aby se opravdu Bitcoin stal takovým investičním nástrojem, jako jsou třeba akcie, tak ho to asi nemine. Já neříkám, že je to dobře, ale myslím si, že taková je realita. To je teda zákon. V Americe, jak říkám, jenom návrh není schválený, i pokud by byl schválený, bude trvat ještě několik let, než vejde v platnost. Uvidíme, co se tam bude dít dál. Já to samozřejmě budu dále sledovat a budu tady o tom mluvit ve videích. Když se ale posuneme dále, tak z čeho mám já velkou radost, tak je novinka od Revolutu. A tu radost mám hlavně ve světle těch minulých událostí od Airbank a Raiffeisen Bank, které blokují transakce na právě kryptoměnové burzy. Když se teda podíváme na Revolut, tak ten oficiálně ohlásil, že začíná působit jako banka v České republice. Předtím to totiž byla jenom nějaká ta vlastně finanční společnost, nebyl, neměli tady úplně tu bankovní licenci, což znamená, že třeba vklady nebyly pojištěné, teďka jsou pojištěné do 100 000 eur, normálně u Evropské centrální banky a opravdu Revolut v Česku začíná působit jako klasická banka se vším všudy. Můžete už si to přímo v aplikaci nastavit, že vlastně chcete se zapojit do toho programu Revolut Bank, myslím se to jmenuje, měl by vám o tom přijít e-mail a tím pádem se celý ten váš účet vlastně překlopí do klasické bankovního, jako klasického bankovního účtu právě pod ten Revolut Bank, což je za mě super a opravdu tím pádem bude v Česku Revolut klasická banka na úrovni ostatních bank a Revolut je známý tím, že si tam můžete nakoupit kryptoměny, i když to bych zatím nedělal, ale hlavně, že tam není nějaký velký problém si poslat peníze právě na kryptoměnové burzy, že se Revolut kryptoměn prostě nebojí. Což je za mě super, jednak to může být zase konkurence pro ty už stávající české banky, nebo banky působící v Česku, abych byl přesný. A jednak taky Revolut tím, že se stane bankou, tak teoreticky může začít nabízet nějaké další služby. Uvidíme, jestli se vlastně rozvine, představí třeba kreditní kartu, půjčky, ať už spotřebitelské, nebo hypotéky. Uvidíme, co bude Revolu dále zamýšlet, každopádně tohleto je za mě super zpráva, už jenom proto, že tam máte pojištěné ty vklady, že to třeba může být tlak na ty české banky a hlavně, že tady teda už opravdu máme oficiálně banku, která oficiálně působí v České republice a je naprosto zřejmé, že je fanouškem kryptoměn, protože sama ty kryptoměny integruje ve svých produktech a nemá problém s transakcemi na různé kryptoměnové směnárny na rozdíl od Airbank, na rozdíl od Raiffeisen Takže to je pro Českou republiku super zpráva. Slovensko už Revolut Bank nějakou dobu má, tam je to možná jednodušší i z toho důvodu, že Slovensko má klasicky euro. Když se potom posuneme dále, tak tady máme nějaké novinky právě od těch kryptoměnových burz a směnáren a to od těch největších Binance a FTX. A v podstatě by se ty novinky daly zhrnout do toho, že přestávají být těmi kryptoměnovými kasíny. Tím bylo známé hlavně Binance a u Binance se teda trošku v Evropě stahujou. V podstatě jsou tam dvě takové hlavní novinky, jednak oni výrazně snižují výběrové limity, když máte takový ten anonymní účet, když tam nemáte plně udělané KYC, tak místo dvou bitcoinů denně vyberete myslím 0,06 bitcoinů denně, i to je ale pořád dost. Každopádně taky přestávají nabízet různé deriváty a futures právě v Evropě, začínají v Německu, Itálii, Nizozemsku a budou pokračovat dále v tom celém evropském trhu, což za mě není problém, já jsem to nikdy nepoužíval, já jenom vždycky klasicky nakoupím a držím. A myslím si, že hlavně pro nováčky je tohle to vlastně dobrá zpráva, protože třeba za mě Binance bylo hrozně složité pro nováčka, aby se v tom zorientoval a hlavně opravdu to bylo to shitcoinové kasíno, kde jste mohli přijít, zkusit si nakoupit jednak různé altcoiny, které prostě ztratili klidně 99% hodnoty jenom tak, ale taky jste mohli jít na páku třeba i u Bitcoinu a mohli jste mít až 100 násobnou páku, což je prostě naprosté šílenství, žádný profesionál nikdy s takovou pákou neobchoduje a stane se jenom to, že prostě po pár minutách přijdete o všechny peníze, co jste do toho dali, protože vás to prostě vyhodí, protože stáčí 1% pokles, abyste vy přišli o všechno, co jste tam dali. Takže já jsem rád, že vlastně Binance tady tohleto trošku krotí v Evropě a FTX, které vlastně teďka zatím raketově roste, tak další taková burza, kde se hodně právě obchoduje na páku, tak ta taky snižuje právě ze 100 násobné páky na maximálně 20 násobnou páku, vlastně 20 ku 1, což i to je v podstatě maximum, co nějací tradeři v kryptoměnách používají. Stonásobná páka, jak jsem říkal, za mě prostě jako úplný nesmysl a v podstatě jste měli garantované, že o ty peníze, co jste do toho dali, přijdete. Takže já jsem rád, pro ty nováčky je to bezpečnější, profesionálové by tady tohleto stejně nikdy nepoužili. Takže to je další taková novinka. Když se potom posuneme dál, tak tady máme jeden docela zajímavý graf, který je pozitivní a který se dívá právě na takové ty nejsilnější hodlery a kolik vlastně oni nakupují, jak to vypadá z jejich akumulací Bitcoinu. Samozřejmě čím více takovýchto hodlerů máme, nebo čím více tady těchto hodleři drží Bitcoinu, tím lépe, protože ti jenom tak neprodávají. No a když se na to podíváme, tak my jsme tady měli all time high, úplné maximum, když byl Bitcoin někde kolem těch 60 tisíc dolarů a potom se to sesypalo níže, samozřejmě potom, co se vysypala ta bitcoinová cena. Nicméně aktuálně už jsme právě dorovnali tady tuhletu úroveň a jsme zase na tom all time high na maximum. A to je pozitivní, hlavně když se podíváme zpětně do roku 2017, kdy se samozřejmě stalo něco podobného u těch 20 tisíc dolarů. A tady nám to trvalo, abychom se dostali na tu stejnou úroveň těch hodlerů 600 dní. Nicméně, když se podíváme tady na ten náš aktuální bull market, bear market, propad, jak tomu chcete říkat, tak tady to trvalo jenom 108 dní. Což je opravdu výrazný rozdíl. Za mě pořádný jsme v tom bear marketu, tak jako to bylo v roce 2017, kdy jsme se potom tři roky plácali pod úrovní all-time high. Já si myslím, že ještě budeme pokračovat a že by to mohlo vypadat spíš podobně, jako to bylo třeba tady. Tady taky vidíte, že byl nějaký cenový propad, že byl propad vlastně i těch hodlerů, no a potom to vylezlo ještě násobně, To se teoreticky může stát i teď ale samozřejmě jako vždycky nikdo nevidí do budoucnosti, ani já, ani nikdo jiný vám toto nemůže slíbit, budeme si prostě muset počkat, jak to dopadne. A to je vlastně všechno z novinek, ale jak jsem říkal, musím ještě vyhlásit výherce soutěže o bitcoinovou knížku Vynález jménem Bitcoin, kterou mimochodem taky prodávám na e-shopu a jak vždycky říkám, za mě je to asi nejlepší knížka o bitcoinu, když jste začátečník a chcete se do toho trošku ponořit. Tady jsem vlastně v této soutěži říkal, že si máte tipnout, jaká bude cena Bitcoinu v pondělí ve 12.00 a tady vidíte, že nám hezky vystřelila cena, takže ten, kdo se na to díval spíš pozitivně, když typoval, tak vlastně tentokrát měl větší šanci. Otvírací cena ve 12 v pondělí byla 38 255 a já už jsem si to vyfiltroval, protože jsem zase musel procházet ty komentáře a vypadá to, že nejblíž je Miroslav Komárek. Dan z sice blíže, ale ten komentář napsal pozdě až po termínu, takže Miroslav Komárek z 38 567 který to napsal už právě 25., což byl taky limit, tak vyhrává. Jenom tak ještě pro jistotu, Miroslav si založil kanál. 2017 a má jednoho odběratele. Miroslave, gratuluju, napiš mi, až se domluvíme na předání právě knížky. Všem ostatním děkuji, že jste se zúčastnili, samozřejmě soutěži budou pokračovat. Pokud si ale chcete knížku koupit už teď, tak se můžete kouknout do e-shopu. A to je z tohoto videa všechno. Pokud se vám líbilo, tak mu jako vždycky dejte like a odebírejte tento kanál, pokud ještě neodebíráte. No a já se s váma budu těšit zase příště u dalšího videa, no a nebo třeba osobně na Campu.